Trefil takovou zlomý hrátku. Máme balon, pojď Kuba, neřeš, neutočíme. Kubiko! Jako kdyby řekl, já jsem ho tam hned hodil. Já jsem ho měl tady v ruce připravený. Já si napukne na zoči. Dlouhou, Kubo, dlouhou dopředu. Šo, do rohu, Kubo, nehrají. Radku, běž! Radku, běž! Je tam ten jaký. To nevím, to jsem neviděl tam. Nikam tam stojí ten kluk, tak není tam za ní, že jo. Je to zabráno, tak tam důle, tam je jich je 15, jo, tak se tam můžeme rozkočit. Je to tak? Je to tak, ale nikdo tam nepůjde, že jo. Čišo!
Hey, turn around!